Tak, usnesení ze dne 16.4.2015 dotace v A strategický plán. Zde je poměrně hustá popsáno, a bylo to dobrém předem, co se dělo ve věci strategického plánu. A protože většina z nás se zúčastní činnosti strategického plánu, určitě na vás na všechny možná lidí vás tam, tak já v tuto chvíli bych neměl k tomu žádné další připomínky a dávám vám vlastně. Ještě musím taky říct, že tento bod se jmenuje dotace a strategický plán. Takže v tuto chvíli neposkytuju zprávu nebo neposkytuju, že bychom získali nějakou mimořádnou dotaci. V čase od posledního dotazu. Pokud tě není k tomu dotaz, diskuze, usnesení zastupitelstva zastupitelstvo města bude na vědomí informaci o dotacích a strategickém plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení? Proti, takže osobní.